Vítejte u dnešního videa. Po tisíce let si lidé obývající arktické oblasti stavěli příbytky z ledu a sněhu. A to proto, aby se zahřáli a schovali před okolními mrazivými teplotami. Možná byste nyní mohli namítnout, že stavět si obydlí ze sněhu, který je pochopitelně velmi studený, nemusí být tak úplně tím nejvhodnějším materiálem, pokud se tedy chceme zahřát. Jak to tedy v iglu funguje? A je v něm doopravdy tepleji než venku? A jak něco velmi studeného vás může zahřát? Na to se vám pokusím odpovědět v dnešním videu. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Jak asi všichni víte, iglu je kopulovitý přístřešek, vyrobený ze sněhových bloků, který využívali především Inuité, nazýváni též jako Eskimáci, žijící v mrazivých oblastech Arktidy. Zdejší teploty padají až k minus 50 stupňům Celsia a v takovýchto podmínkách pochopitelně potřebujete nějaké obydlí, abyste vůbec přežili studenou noc. V těchto severních ledových oblastech ovšem není zrovna mnoho lesů a volného dřeva ke stavění příbytku. A proto se kočovní obyvatelé museli naučit využívat jiný dostupný materiál, a tedy sníh. Samotní Eskimáci pak používali hlavně pevný udusaný sníh, který vyřezávali do pravidelných bloků přímo ze země. Takovýto sníh je za prvé lehčí než led a za druhé velmi dobře obstojí jako tepelný izolant. Tedy ideální materiál pro stavění iglů. Postavené iglu z těchto sněhových bloků vám může doopravdy poměrně komfortně pomoci přečkat mrazivé arktické noci. A takoví Inuité dokážou svůj příbytek vyhřát třeba i na 20 stupňů Celsia, zatímco venku jsou teploty kolem minus 40 až minus 50 stupňů Celsia. Abychom lépe pochopili fungování iglů, potřebujeme si osvěžit základní zákony fyziky. Naše tělo samo o sobě vydává do okolí teplo. A teplý vzduch stoupá vzhůru, zatímco studený klesá dolů. Pokud jsme tedy v uzavřeném příbytku, jako je iglů, naše tělo působí jako takové topení. A díky dobrým termoizolačním vlastnostem sněhu se toto teplo v iglů udržuje. Klasické iglu je pak postaveno ve více úrovních. Začíná samotným vstupem do iglu, který je pokud možno co nejníže, aby nedocházelo k úniku tepla. Poté se dostanete do prvního patra, které slouží k úniku chladného vzduchu ven. Střední patro je pak určeno k vaření a jelikož teplý vzduch stoupá nahoru, nejvyšší patro je to nejteplejší a je určeno k obývání a večer ke spaní. Teplota v iglu se pak dá nadále zvyšovat, například zapálením svíček nebo pozváním více lidí na návštěvu. Je to jednoduché. Více lidí vyzařuje více tepla. Díky teplu v iglu roztéká vnitřní vrstva sněhu a ta se mění v led. Díky němuž je příbytek ještě lépe chráněn před průnikem chladu. A nakonec i typický tvar iglu napomáhá tomu, aby bylo uvnitř útulno. Známý polární badatel Stephenson roku 1912 provedl v iglu měření a zjistil, že uvnitř iglu může být až o 60 stupňů tepleji než venku. Když bylo venku minus 45 stupňů Celsia, teplota ve vstupním tunelu do iglu byla minus 40 stupňů Celsia. V průlezu z tunelu do vlastního iglu bylo minus 18 stupňů Celsia. V prvním patře pak naměřil minus 7 stupňů, a ve výši ramen sedící osoby již 4 stupně nad nulou a u stropu dokonce plus 16 stupňů Celsia. Tímto měřením tedy dokázal, že sníh je doopravdy výborný tepelný izolant. Teplo se v iglu drží jako v bublině, neboť vchod je pod úrovní podlahy a studený vzduch dovnitř prakticky nemůže. Děkuji, že jste vydrželi až do konce.
Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.